Lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme historii města Jičína okolí. Dneska to je o Jičínském zámku. Je to předposlední díl z historie. Dneska máme 23. listopadu. Za měsíc a jeden den, což je za 31 dní, jsou Vánoce. Těšíte se na ně, ne? No. Zámek. Účel stavby. Šlechtické sídlo, muzeum. Základní informace. Architekt András Peza, to jsme už četli. Tady to jméno, pamatujete si v tom? V kostelu svatého Jakuba? Výstavba 17. století, stavebník Trčkové z Lípy, no tak ty udělali skoro všechno, ty jsou v každém. Pak Směřičtí ze Směřic jsou majitelé další, že jo? Ty jsou taky všude. A Albrecht Strautma... Albrecht z Valdštejna. Tak, tady to je docela blbě, tady to se musí posunout. Tak. Albrecht z Valdštejna. A další majitel je... Byli... Trautmannsdorfové. To ne. Současný majitel město Jičín. Historie. V místě dnešního zámku bylo panské sídlo již v 16. století, kdy Jičínsku vládly Trčkové z Lípy, po nich vlastnili Jičín Směřičtí ze Směřic, jak jinak. Tohle to je někdy lidi tak vtipný, víte? Směřičtí ze Směřic. Tak ať si odkaď můžou bejt, no. Kteří nechali vystavět zámek v renesančním stylu. Stavba probíhala od roku 1608 asi do roku 1616. 8 let, to je dobrý, ne? Zámek. Majitel zámku Albrecht Jan Směřický zemřel v roce 1618 po jeho smrti zůstal posledním mužským potomkem rodu, tady něco zkrátka, potomkem rodu jeho bratr Jindřich Jiří zemřel v roce 1630. Byl však pro slabomyslnost vyloučen z dědictví a o správu rodinného majetku se rozhořel boj mezi jeho sestrami Eliškou Kateřinou a Markétou Salménou. Eliška Kateřina se na zámku usídlila, přestože zámek měl připadnout sestře Markétě Salméně. V roce 1620 do Jičína dorazili královští komisaři, kteří měli majetek Směřických ve jménu krále Elišce zabavit a vrátit její sestře, když dne 1. února 1620 sepisovala komise v Jičínském zámku, to je totiž všechno tak strašně špatně. Já nevím, proč tady je... Sepisovali. Tak asi sepisovala, ne? Ježišimaria. V Jičínském zámku inventář majetku došlo k výbuchu střelného prachu, při kterém zahynulo celkem 41 osob. Mezi nimi byla nejen Eliška Kateřina, ale i manžel Markéty Salmény, Jindřich Slavata z Chlumu. Zámek byl výbuchem silně poničen. Příčina výbuchu nebyla objasněna. V rukou Markéty Salmény zůstal zámek pouze jeden rok. Protože Směřičtí patřili k předákům odbojných stavů,
Musela Markéta Salomena po bitvě na Bílé hoře v roce 1621 uprchnout ze země a do smrti žít ve vyhnanství. Pozor, další velký slovo. Skonfiskovaného majetku smiřinských získal Albrecht z Valdštejna. Albrecht z Valdštejna nechal jičínský zámek přestavět ve stylu baroka. Architektem přestavby byl ten András Peza, to je nějaký divný. To byl chlap nebo ženská? V průběhu let byly k zámku přistavěny konírny, jízdárny a zbrojnice. Poslední úpravy zámku jsou v klasicistním stavu. V létě roku 1813 pozval kníže Ferdinand z Trautmannsdorfu do jičínského zámku rakouského císaře Františka I. s celým dvorem. V té době pobýval ruský cár Alexandr I. v zámku byl opačně a pruský král Friedrich Wilhelm III. V Ratibořicích byl to právě jičínský zámek, kde se scházeli zástupci jednotlivých mocnářů a kde probíhala jednání o společném postupu proti Napoleonovi. Tak. Takže už nás čeká jenom jeden díl. Shodou okolností, nebylo to tak ani naplánovaný na můj svátek. Když se taky vrátím, to je dobrý, já na svůj svátek mám plno věcí. Na svůj svátek musím vydat to druhý video, tu Lipovu alej a loďi a taky 30. jdu do školy. No jo, je to takový, no. No jo, lidi, tak jo, tak příští týden, poslední díl. Máte se na co těšit, bude to nejpřírodnější díl v historii města Jičína okolí. Tak jo, tak se mějte, ahoj.